Tak co, Fílo, jaký z toho máš pocit? Jaký z toho máš pocit? Co si o tom myslíš? Co si o tom myslíš? Fílo, kde jsme? Kde se teď nacházíme? Jdeme najít záchod. Tak na to, že jsme ve Španělsku, tak se cítím jak přilevě nad Labem. Si jáš, protože to samý zelí. Tady je mnohem větší teplo. A pojďte se na ty silnice. A jsou tady trošku větší kopy, ty vole, větší tu kouku. Tak 5 metrů asfalta, vole, půl kilometru bláto. Krávo, vole, to je vychytávka, vole. Tak momentálně jsme v penzioně. A nikdo nám nechce otevřít. Jakože zvoníme, voláme, taky nic. Stojíme tady jak dementi, ty vole, a asi nás vojebali. A budeme spát venku na ulici. Mám stej provoz. Bys na to řekl, co? Poslal bych tě do píči, vole. Proč? Že si tě vkánku zapnil. A proč? Tohle v Česku nemáme, kámo, tak ať si půjdej. Hledám Čechoslovakia, adres. No, not me, no. Čechoslovakia. Pablo z Espanol? Kdo co tam dělá? Zasni tady, zasni. Dobrý, na chodbě se sítí. Někdo na tu recepty a řekněte, že vám došly vložky. Jdi do prdela, no. Ty kdybys jel s burkem, ale ten to je božrlej kůr. Toho prober. Co je, vole? Kam jdeš?
Katalonia, vole, nebylo. Myslím, že je ve třetí fázi právě. To bychom se neměli smát. Co děláš, vole? Vysvětli svý chování. Takhle ty gače nenajdeš, vole. Už se našel. Chceš s tím pomoct? Tam už se skoukal. Ty jsi našel? Jo. Jo. To jsou gatě? Chleba. Asi jsi ho zhodil z okna. No, to jde, ty. No, ale... Nebuď agresivní. Ten dnešní chleba jsme dojedli. Kdy? Než jsme šli do Burger Kingu. Já si nedělám brdo. Jo, tak tady demonstrujeme pro nezávislý Katalánsko, co si o tom myslíš? Mrky, vole. Mrky. Kde je ta naše ulička? Kam jdeme, vole, já nevím vůbec. Kde je ta naše ulička, vole? Oto! Kde, vole, už co blízko, vole. Kde jsme? Vole, já jsem se ztratil, vole. Já taky, vole. Kde je ta naše ulička, vole? Dnešní, vole, Katalánci. Vina! Jo, prdo. Vina. Kam, co? Hlína. Neházej tady hlínu. Zvušej tady. Vrtulničky, Everybody ask me how I know. I'm gonna demonstrate it for me so fine. Everybody ask me how I know. I'm gonna demonstrate it for me.